Nadstavba je u konce. Tvrdé boje opozice v playoff přinášely intenzivní basketbal. Kooperativa NBL byla proto v březnu plná vzrušujících akcí. Ostrý start tradiční rubriky Top 8 má na svědomí pardubický Hulk Kamil Švrdlík. Pod sedmičkou zvolníme tempo a vychutnáme si chytrost reprezentačního kapitána. Vojtěch Hruban vykouzl pod tlakem obrany tuto exkluzivní zadovku. K nymburským šampionům ještě jednou. I tentokrát je ve hře skvělý pas a k tomu drtivý finish. Eliup zakončil Goržok Gek. Silou válečníka disponuje Martin Mach. Jeho agresivní drive k obroučce se nedal zastavit. Jindřichův Hradec míří do baráže. Pokud bude v boji o setrvání v NBL hrát ve vysoké nadmořské výšce, jako to dělá Javonte Brown, může být v klidu. Ikonická ostravská hala Tatran byla jevištěm i bleskového rychlého protiútoku domácích. V hlavní roli Isaac Vaughn. Vracíme se k české hvězdě. Vojtěch Hruban umí nahrávat, střílet a také důrazně smečovat. Přesvědčil o tom i královské sokoly. K nejlepší akci měsíce vyletěl elitní tuzemský dunker. Dalibor Fajt poslal na plakát dva soupeře najednou. Schytali to Antonio Vrankovič a David Pekárek.